Připravili jsme si pro vás typicky tradiční jídla, ale malinko inovovaný. Jo? Jak jsme se tady bavili, v podstatě medvídková omáčka k povidlovým pěrům, jestli to je typické, tak samozřejmě není, jelikož tradičně se to jenom pokapalo máslem a už to šlo dovnitř. Takže k tomu ještě máme jak marinovanou trnku, která je marinovaná v alkoholu, tak je tam i ta medvídková omáčka. Další pokrmy, aby jsme to začali od začátku, jehličí drkotina se zelňákem je v podstatě jako aspik nebo tlačenka. Ony tyhle si pokrmy, které byly dávno dělávány, se připravovaly několik hodin i několik dní, což teď už bohužel nám legislativa hygiena nedovoluje, takže malinko říkám, že to musíme uspěchat. Nemá to nějaký vliv výraznější na kvalitu, ale samozřejmě tím pádem, že se nám nevydala sůl, tak si musíme pomoct želatinou. Říkám to na rovinu, není to bohužel pro nás, ale jinak by nám to neprošlo. Jo, tak v podstatě to budete mít možnost ochutnat spolu s trnkovou máčkou, s trnkovým rezinkem. Pak další předkrm bude uzený telecí jazyk. Všichni známe uzené jazyky, víceméně ve formě vepřového nebo hovězího se jedí už od nepaměti, protože uzení jako také bylo druh konzervování někdy v minulosti, což je taky nakládání do sádla nebo v podstatě pak už samotní zavařené věci, které se konzumují doteď v podstatě zachysané nebo nakládané okurky a tak dále. To budete mít možnost ochutnat se zázvorovou drkotinkou, takže se zázvorovým aspikem a s domácím škvarkovníkem. No. Pak jako polívky máme domikát a cesnekovou psouvačku. Domikát je brinzová polévka, je v tom orestovaná papriková klobáska, tak zatrepaná mlékem. Klasická, jak se dělávalo ještě před mnoha lety, i když jak jsme teď zmiňovali, tak původem se to začalo dělat, když se udělali halušky doma, tak se scedili a ta voda se použila dál na tu polévku, takže tam se už jenom zatrpala brinza do toho, dochutilo se toho malinko papriku, co tam potřebujete dál. I se tam nechali ty brambůrky a i pár halušek na zaustěninách. Česneková couračka, základem couraček by mohl někdo říct, že je zelí. My jsme tam místo zelí použili jednoduše vodu se zelí, což je zdravé, hodně vitaminu C. A máme tam medvědí česnek, podáváme to s gratinovaným kozím sýrem. Kozí sýr a vlastně skopové kozí vepřové, to bylo nejoblíbenější na Moravě a pěstované taky dodnes. Hlavní chody pak projdeme k slezskému bigosu, což je původem polské jídlo. Poláci říkají, že to je jídlo bohu. Vaří se to 3 dní. 3 dní po každé 7 hodin. Což taky navazuje na tu naši legislativu, že dobré jídla potřebovali vždycky čas a tu péči a tu lásku. Teď nemáme, maximálně může zůstat péče a láska. Čas na to nemáme. Takže se to už víceméně nevaří 3 dní, ale dejme tomu 16-18 hodin. Do druhého dne samozřejmě musí to být do 24 hodin, se to musí skonzumovat. K tomu podáváme zakysanou smetanu bylinkovou a zapečené uzeninové krajance. Je to podle babiččiného receptu, kdež těsto je jako na languše, smaží se to na sádlo. Takže všechny jídla, které budete dneska ochutnávat, tak jsou dělané na sádlo. Jelikož teď už Baťův institut a dietologové zjistili, že sádlo je samozřejmě zdravější než olej. Jelikož olej samozřejmě zdravý, ale musí se míchat více do druhů, takže ne jenom slunečnicový, ne jenom olivový, ne jenom řepkový, ale samozřejmě ořechový a tak dále. Dobrý je to střídat. Jo? A div se světě, nejzdravější je sádlo. Jo? Protože má vysokou vlastně teplotu pro pečení. Takže spálení je méně karcinogenu, samozřejmě všechno s mírou, jak se řekne. Takže když sníme toho sádla na 2 kýble, tak nám to taky neprospěje. Jako další hlavní chod máme tradiční, nebo to nejtradičnější, co může být, pečené králičí stehno na šumajzlu.
se škvarkovým závinem. Šumajzl je typický pokrm Moravanů, kde se zmíchalo jenom kroupy, fazole, nasádle s cibulí. Ochutilo se to, je to vynikající. Hodně lidí to nezná, jsou to vysloveně dostupné jídla, lehké na přípravu a chutná to úžasně. Z desertu budeme podávat jáhelník jabkový s domácí karamelovou zmrzlinou a višňovým žele. Takže uvidíte takovou variaci z jáhla. Jáhla jsou dobré připravovat jak na kyselo, tak i na sladko. Jo, na slano. My máme taky v jídelním lístku kopřivový jáhelník k jehněčímu kolínku. Vynikající, chodí na to jak ředitel z Borejovky, tak ostatní naši významní hosté. Tak to chutná i obyčejným lidem. Kteří už zjistili, že z Volečovic byli dvakrát i stejný lidi na to, jenom tato, že máme jehněčí kolínku. A poslední dezert budou povidlové pěry. Povidlové pěry najdete jak v Bánově, tak na Valašsku, tak v podstatě všude. Jsou to klasické bramborové těsto plněné povidloma. Sypané mákem, zalité máslem. Marinovaná trnka k tomu, která je marinovaná v koňaku několik hodin a zesmínovanou na začátku medenkovou máčku. Já ještě bych podotknul tyhle ty recepty. Já jsem se ptal nejdřív kolegyni. Kolegyně už jsou starší malinko, takže jedna má už po 50 a když jsem řekl, že bychom udělali třeba nějaký jáhelník nebo nějakou couračku, nebo potřebuji zjistit, jak se dělají tradiční zelňáky nebo nekynuté těsta, jo, což se klasicky se ještě před tím zavedením kvásku se dávaly běžně jenom placky, které nebyly kyselé. To okyselečení to žaludku a organismu taky už neprospívá. A nikdo mi to nebyl schopný říct. My jsme pak chodili po rodinách, jako našich známých, protože já jsem ze Slovenska, takže já tady až tolik přátel a známých nemám, takže jsme se vybrali všude možně, všude kolem. A nakonec jsme našli jednu hospodu, nemenovanou, tam jsme hodně načerpali a jedna prababička, 80 let, nám pomohla, že jak se to asi dělávalo. No, takže od tam něco, tam jsme si našli něco. A doufám, že to bude hodně zajímavý produkt se spolupráci s panem majitelem, pan ředitel, pan Okamura. A uvidíme, co to přinese našim hostům a hlavně, aby jsme zviditelnili jak region, tak i tradiční moravskou kuchyni. Teď se na to podívejte, když máme skvělýho šéfkuchaře a prostě prozíravý vedený hotelu, tak ta naše moravská kuchyně, vlastně ta zlínská, teď se na to podívejte, to má absolutně světový parametry. No, to já třeba za sebe můžu říct, že já jsem jedl v restauracích s michelinskými hvězdama desítekrát. A to, co tady je prezentovaný, to absolutně snáší srovnání, samozřejmě přihlédnutí k tomu, že se jedná o ty regionální speciality. To je prostě, vidíte, jaký máme potenciál.